Pražská mincovna uvádí mimořádnou pamětní ražbu k obnovení činnosti. Za vlády Ferdinanda I. se do Prahy po dlouhé odmlce vrací mincování. Pražská mincovna tuto událost považuje za tak důležitou, že se rozhodla jí věnovat pamětní medailony. Lícní strana ukazuje výjev ze středověké ražebny, kde mladý levoruký pregéř za pomoci kladívka a kolku razí nové mince. Po stranách jsou obě strany tehdejšího dobového platidla. Jedná se o 30 krejcar Ferdinanda I., vyražený v Praze. Autor, Michal Vitanovský, dobovou minci vyvedl do nejjemnějších detailů. V dolní části medaile čteme v opisu text Pražská mincovna. Do 16. století nás zavádí i rubová strana. Jejím podkladem je listina s pečetí, letopočtem 1539 a autografem Ferdinand. Revers připomíná a symbolizuje v opisu zmíněné obnovení činnosti mincovny, k němuž došlo právě za vlády panovníka Ferdinanda I. Habsburského. Portrét zmíněného krále najdeme na dobové minci. V tomto případě se jedná o Ferdinandův půltolar z roku 1558, který byl v pražské mincovně prokazatelně ražen. Medailon Pražská mincovna obnovení činnosti 1539 se razí ve zlatě, stříbře i mědi. Náklady z drahých kovů jsou striktně omezeny necelou stovkou kusů.